Rány rozdělujeme na povrchní a hluboké. Základním pravidlem u všech ran je nic z rány, co v ní pevně drží, nevytahovat. Obecně platí, že rány a jejich okolí vyčistíme a vydezinfikujeme. Jako dezinfekci rány používáme 3% roztok peroxidu vodíku okolí ran dezinfikujeme například septonexem, ajatinem nebo jodizolem. Pokud nemáme k dispozici žádný z těchto přípravků, použijeme čistou vodu. Vydezinfikovanou ránu překrýváme sterilním obvazivem. Poranění řezná, sečná a bodná. Příznaky tato zranění vznikají působením ostrého předmětu na tělo pacienta. Rány jsou často hladké. Nůž a jiné předměty mohou proniknout nejen do kůže, ale i hluboko do těla. Zraněný z pravidla značně krvácí. První pomoc Nejdříve ránu a její okolí vyčisti dezinfekcí. Poté ji zakryj sterilním materiálem. Malá ranka se zpravidla zahojí sama i bez ošetření lékařem. Větší a hodně krvácející rány vyžadují chirurgické ošetření a případné zašití rány. Pokud je v ráně stále zabodnutý předmět, nůž a podobně, nikdy jej nevytahujeme. Mohlo by to zhoršit krvácení a postižený může rychle zemřít. Poranění střelná. Příznaky. Může k němu dojít náhodně při nevhodné manipulaci se zbraní nebo záměrně při páchání kriminálních činů. Rozlišujeme, zda se jedná o zástřel, kulka je stále v ráně, a průstřel, kulka prošla skrz tělo nebo jeho část. Vstřel i průstřel mohou krvácet. Vždy musíš nejprve zhodnotit, zda je místo pro tebe bezpečné. Vstřel a případný výstřel sterilně překryj. Je-li to možné, ulož postiženého přivědomí do protišokové polohy a i volej záchranou zdravotnickou službu na čísle 155. U střelných poranění by směl vždy informovat i policii České republiky na čísle 158. V první řadě se ale postarej o záchranu raněného. Zkontroluj vědomí, dýchání, po případě začni s resuscitací. Poranění tržná a tržně zhmožděná. Příznaky jako příklad si můžeme uvést poranění od skoby, která kouká ze zdi a roztrhne nám například kůži na ruce. První pomoc. Nejprve musíš dezinfekcí provést očištění rány a následně ji překrýt sterilním obvazem. V případě většího krvácení použij i tlakový obvaz. Tržné a tržně zhmožděné rány by měl vždy ošetřit lékař. Často dochází k odumírání tkáně a dochází tak k hnisavým komplikacím při hojení. Proto raději zavolej lékaře na čísle 155. Rána kousnutím Příznaky při pokousání je velmi pravděpodobné, že je rána infikovaná a její hojení bude komplikované. Pokousání vždy vyžaduje zvláštní postup lékaře, který bude ránu ošetřovat. První pomoc. Jako u všech ran je nutná dezinfekce a její sterilní krytí poraněného doprav do zdravotnického zařízení, nejlépe na chirurgické oddělení nebo zavolej lékařskou pomoc na čísle 155. Při pokousání je vhodné pokusit se zjistit totožnost majitele zvířete, které pokousání způsobilo. Pacient pak nemusí projít náročným vyšetřením a může být vyloučeno infikování životu nebezpečnou vsteklinou. Povrchní odřeniny Příznaky Povrchní poranění může být i plošné a nemusí pronikat celou tloušťkou kůže. Zpočátku může drobně krvácet. U odřenin se krvácení u jinak zdravého člověka zastaví zpravidla samo. Hojí se s trupem. První pomoc. Odřeninu pečlivě omyj čistou vodou, vydezinfikuj a sterilně překryj. Pokud budeš postupovat pečlivě a odřeniny nejsou rozsáhlé, nemusíš volat lékaře.